Nacházíme se na táboře Upišských Sokolů a na pár otázek jsme se zeptali jejich hlavního vedoucího Martina Justa. Martine, kde se právě teď nacházíme? Nacházíme se blízko Teplických skal, přímo pod Čapým vrchem. Okolí tábora je hodně kopcovité, zalesněné, jsou tady jak smrkové lesy, tak smíšené lesy, takže ideální pro pořádání veškerých her a soutěží. Tábor je známý různými celotáborovými hrami. Jaká byla připravena pro letošek? Pro letošek byla připravena hra Putování dětí s názvem Chrám Promu. Náplní celotáborové hry byla cesta za pokladem na speciálním ostrově, který jsme nějakým způsobem vymysleli na mapě světa. Děti se tam na ten ostrov přepravili pomocí letadla, které tady bylo improvizovaně připraveno ve společenské místnosti. Potom, když se dostali na ten ostrov, tak putovali do toho chrámu hromů, kde šlapali na různé desky, hráli soutěže, vyluštili plno zajímavých šifer a postupně se přibližovali k tomu chrámu hromů. Ka každé etapě, která proběhla v té celotáborové hře, tak získávali část mapy a na konci té celotáborové hry, která by měla končit dnešní večerní etapou, by měli získat poslední díl mapy, který složí do sebe a potom si pomocí různých indicí a přesného popisu spojí jednotlivá místa a zjistí, kde ten poklad vězí. Jak si zatím tábor užíváš? Letošní tábor si moc užívám i v menším počtu dětí. Tak tenhle ten rok, ten tábor si užívám hodně, jelikož sice je tady méně jako lidí, ale je to takový lepší. Nikdo se tady moc nehádá, je to obecně ten kolektiv hodně dobrý. Hodně dobře, je to tady moc hezký a vždycky se sem ráda vracím. Tábor si užívám skvěle, je tu spousta dobrých her a jídla. Moc se mi tady líbí. Co se ti na táboře líbí nejvíce? Kolektiv lidí, hry, celotáborovka, tak všechno. Nejvíce se mi líbí asi celotáborovka, jelikož mně přijde taková hodně propracovaná a pak taky se mi tady líbí pestrý jídelníček. Asi celá táborovka je hodně hezká a pak různé hry jako třeba čísla a brembol. Je to skvělý kolektiv a líbí se mi to tady. Tak celý tábor je super a baví mě hodně celotáborovka celá a hlavně hry jako třeba brembol nebo mise nálepka. Po kolikáté se účastníš tohoto tábora? Po šesté. Po páté. Po sedmý. Po devátý. Po první. Po páté. Léňo, jako jedna z vedoucích tohoto tábora, chtěla by si nám něco vzkázat? Já bych vám chtěla říct, že každý tábor se odvíjí od toho, jaké tam je složení dětí. A my tady máme ty nejúžasnější děti na celém světě. A od toho nám tady je hrozně fajn a jsou úplně bezvadný a myslím si, že to dělá tábor táborem. A rozhodně i to nás pohání dopředu, aby jsme každý rok dělali nový a nový etapy, nový a nový tábory a aby jsme to s nima co nejdýl vydrželi, protože věk je neúprosný a my s nima mládnem. Tak to jsem vám chtěla říct, že jsou ty děti prostě úplně nejlepší. Žádná takto velká akce se neobejde bez problému. Jaké byly letošní rok? Letošní rok byl pouze trošku problém s počasím, 2,5 dne, kdy nám propršelo, a takový velký problém, který jsme neměli za 23 let konání tábora, byl v kuchyni, kdy kuchařka, kterou jsme tady měli, byla úplně nová, protože kuchaře sehnat je prostě hrozný problém, tak nedávala prostě to prostředí a vybavení kuchyně, které tady bylo, tak bohužel nám po týdnu odjela a museli jsme improvizovaně řešit osazenstvo kuchyně. Blíží se konec tábora. Je něco, co by si chtěl říct na závěr? Tak na závěr asi tolik. Máme několik těch ročníků projetých, jak už jsem předeslal předtím, kolem 23, 25, ty co z hlavy přesně nepamatuju. A je to poprvé, kdy jsme měli hodně málo dětí, než na co jsme byli zvyklí, tak bych chtěl požádat prostě hlavně rodiče těch dětí, kteří k nám chodí cvičit přes rok, aby je s námi posílali na tady ty letní pobytové akce, který jsou, si myslím, na velmi kvalitní úrovni a snažíme se pro ty děti dělat maximum. A to je z letního sokolského tábora vše. Pro televizi JS Bohumil Šitina.